Přede mnou se nachází nádražní ulice, na jejímž konci dojde k výstavbě mini okružní křižovatky a k odklonu výjezdu z Chrástecké mimo tuhle mini okružní křižovatku, jak je vidět pak na animacích. Uprostřed nádražní nám vznikne nový přechod pro chodce, je to v místě, kde naše sámoška Coop a mělo by zde vzniknout i několik parkovacích míst. Celý tenhle ten úsek, který jsme dali do první etapy, končí výjezdem z ulice U Záložny. Ve třetí etapě oprav komunikací v Litni budeme opravovat vlastní náměstí. Tahle ta etapa začíná v ulici U Záložny, pokračuje přes náměstí do ulice Školské a končí sady Svatopluka Čecha. Na této části vzniknou dvě mini okružní křižovatky, jedna tady na náměstí, druhá před sady Svatopluka Čecha. Je to z toho důvodu, abychom sem dostali přechody pro chodce, které nám tady chybí. Byla to vlastně podmínka policie České republiky, abychom sem vůbec mohli ty přechody umístit. Tady na náměstí má dojít k redukci těch ploch, po kterých jezdí auta. To znamená, z téhleté, my říkáme dneska čtyřproudé dálnice, kterou tu máme, bude doprava přesunuta před prodejnu proti radnici a před radnicí tady v tom místě, kde stojíme, vznikne park s oddychovou zónou, s lavičkami. Architekti navrhují nějaký vodní prvek. Jsme ve stavu teď projektování a realizaci očekáváme tak nejdříve za 3 roky. Součástí oprav náměstí je i výstavba parkoviště a parkové úpravy v místě mezi kostelem a hřbitovem. Parkoviště bude sloužit pro učitele a zaměstnance školy a návštěvníky hřbitova. Zároveň s tím tady vznikne místo, kterému se říká Kiss and Ride, pro bezpečné vyložení dětí. Přípravy na opravy uličního prostoru v celé Litni začaly v roce 2018, kdy jsme připravili první studentské práce na první vernisáži. Ty jsme měli ještě dvě v roce 2019 a pak v roce 2022. Mezitím jsme vedli jednání s dotčenými orgány státní správy, tak abychom všechno měli vydiskutované s policií České republiky, odborem dopravy, s krajským úřadem a tohle všechno nám zabralo asi 4 roky práce. Na jejímž konci je teda stavební povolení na nádražní ulici, dlouhou ulici a vlastně hotová příprava na opravu náměstí.